Ahojte, věřím, že spoustu z vás má doma stejně jako já štěňátko. A tak jsme se rozhodli s vámi podělit o nějaké tipy a triky, které vám doufáme trošičku pomohou ve výchově vašeho štěňátka anebo vás alespoň inspirují. Pojďme na ně. Ze všeho nejdůležitější je uvědomit si, že štěňátko je miminko. Hodně často mi totiž od vás chodí zprávy typu Verčo, moje štěňátko má 8 týdnů, už umí sedni a lehni, jaké další povely ho mohu naučit? Ale já to chápu, jak když jsem dostala Akima, tak jsem taky o výcviku psů moc nevěděla. Hned jsem ho začala učit všechny triky a povely, ale úplně jsem zapomněla na to nejdůležitější, a to socializaci. Období socializace je totiž doba, během které by toho pejsek měl poznat co možná nejvíce. Od lidí, psů, dopravní prostředky a tak podobně. Právě proto se sebou snažím brát Medlina, kde jen to jde, protože to, co pejsek zažije teď, nebude moc řešit, až bude dospělý. Mnohem důležitější než trénink je potom naučení hygieny a začlenění vašeho pejska do života. Bude to váš parťák na dalších 12-15 let a proto je fajn mu ukázat, jak to vlastně v tom našem lidském světě chodí. Výcvik psa je vlastně taková psí škola a zrovna u štěňátek by mělo platit škola hrou. Pejsek by se měl naučit, že každá aktivita, práce anebo trénink s vámi je naprosto boží. Je pár pravidel, na které bychom měli při výcviku štěňátka pamatovat, a těmi jsou. Se štěňátkem cvičte opravdu jen několik málo minut. Nevydrží se totiž soustředit tak dlouho, jako třeba dospělý pes. Nikdy štěňátko netrestejte a ani po něm nekřičte. Štěně přijde na svět jako úplně čistá dušička, nic neumí, nic nezná, no a na vás je, abyste mu všechno vysvětlili. Pokud tedy dělá něco špatně a vám se něco nelíbí, vždy hledejte chybu na své straně. Pokud říkám, že se psem máme cvičit pouze značeným hlasem a kupou hraček a pamlsků, tak u štěňátek to platí alespoň pětinásobně. Já bych cvičení se štěňátkem nenazvala jako výcvik, ale jako hru, během které se štěňátko učí něco nového. Takže, co tedy můžete své štěňátko naučit? Kromě základních povelů sedni a lehni, na které jsme již video točili, patří mezi základní povely a velmi důležité povely také přivolání. No a to bývá se štěňátkem obrovská zábava. Mají totiž tendenci za vámi chodit úplně všude a všude vás následovat a právě toho je potřeba využít. Proto se také snažím s Merlinem co nejméně používat vodítko a všude, kde to jde a je to bezpečné, se ho snažím mít na volno. No jo, už jdeme na to. Pustíte štěňátko na volno na nějakém klidnějším místě a ono se určitě bude snažit držet u vás. Jakmile se třeba jen o trošku vzdálí, zavolejte ho jménem a jakmile k vám přiběhne, odměňte ho pamlskem a hodně pochvalte. A tenhle jednoduchý postup vlastně můžete opakovat pořád, třeba během procházky. No a takové učení můžete ještě podpořit různými vychytávkami. Například když vidíte, že pejsek jde moc daleko od vás, otočte se a začněte mu utíkat. Nebudete se stačit divit, jak bude vaše štěňátko pelášit za vámi. Další jednoduchý, ale užitečný povel, který se Merlin naučil během několika málo minut, je povel přines. Hrajte si s pejskem a hračku o kousek dál odhoďte. Pejsek za ní pravděpodobně poběží a vezme ji do pusy, protože se s vámi před chvíli přetahoval. V tuto chvíli se snažte štěňátko nalákat k sobě. Často také funguje, když začnete couvat anebo před ním kousíček utečete. Opět pamatujte na to, že je to jen hra a zatím není potřeba říkat vůbec žádný povel. Tady se štěňátko opravdu učí hrou. Správná otázka. Z triku můžete vyzkoušet jednoduchý slalom mezi nohama. Takový povel je velice snadný a zároveň docela užitečný, protože pejsek se při něm naučí následovat pamlsek, reagovat a vnímat, co vy po něm chcete a zároveň se nebude bát žádné části vašeho těla. Věřte nebo ne, ale spoustu dospělých psů má problém projít člověkovi mezi nohama a to potom učení takových triků docela dost komplikuje. Tento trik je opravdu velice jednoduchý, zkrátka jen navádějte vašeho pejska anebo štěňátko mezi vašima nohama pomaličku ve směru chůze.
Nejprve mu dejte odměnu za každý váš krok, potom za dva, no a za pár dní se vám bude mezi nohama proplétat jako nic. Moc děkujeme za zhlédnutí a doufáme, že jsme vám alespoň trošičku pomohli s výcvikem vašeho štěňátka. Pokud máte chuť, můžete mrknout na nějaké nové fotky na našem Instagramu a že je focení se štěňátkem docela dost velká zábava. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!